A ani naše hosty, by někteří už musí za chvíli odjet. Každopádně před námi je teď 2 a čtvrt hodiny programu věnovanému procesu se Slánským. Na začátku, nebo v té hlavní části, uslyšíte 2 příspěvky. První bude od Petra Broda a bude na téma důsledky procesu v politické rovině u nás i v mezinárodním kontextu. To bude přibližně do 16:30 i s prostorem pro vaše otázky. To říkám teď záměrně, protože pan Brod musí v 16:30 odjet, takže jedinečná možnost se ho zeptat na jakékoliv detaily, a jak jste postřehli, tak pan Brod toho ví o daném tématu velmi hodně, tak bude bezprostředně po jeho příspěvku. A potom bude mluvit Martin Šmok, který pohovoří o dopadech procesu na společnost, zejména na židovskou komunitu a jeho obraz v dobových sdělovacích prostředcích. Něco, co už naznačil. A uzavřeme to potom takovou ukázkou, jak by se k tomuto tématu dalo přistoupit metodicky. A o to se postarám já. Takže teď již předávám slovo Petru Brodovi a jeho příspěvku. Děkuji. Já se asi do určité míry také budu překrývat s tím, o čem bude mluvit Martin Čmok, který právě přichází mezi nás, ale to snad nevadí. Já nadhodím několik témat, které souvisejí s tím procesem s Rudolfem Slánským a s jeho dlouhodobými důsledky. Především pro mnoho lidí v Československu byl ten proces určitým bodem zvratu. Některým silně připomínal ty procesy z doby stalinismu, vrcholného stalinismu v Sovětském svazu ve 30. letech a zasel i v mnoha jinak celkem ortodoxních komunistech určité pochyby o tom, zda to všechno skutečně mohlo být tak, jak se to líčilo v obžalobě, zda skutečně tak významní představitelé strany a státu mohli po celá desetiletí fungovat v řadách strany jako škůdci, jako rozvratníci, jako agenti Vatikánu, sionistů, Wall Streetu, britské tajné služby, gestapa a tak dále a tak dále. Ta konstrukce přece jenom byla trošku příliš fantaskní pro mnoho lidí, o nekomunistech ani nemluvím v této souvislosti, ale pro mnoho ortodoxních, do té doby ortodoxních komunistů to byla přece jenom příliš velká dávka a někteří začali mít pochybnosti. Objevuje se to v řadě memoárů, psaných samozřejmě o 30-40 let později. A ve většině případů, i když takové pochyby tady byly, tak to nevedlo k úplnému rozchodu se stranou, protože to tehdy ještě bylo velmi nebezpečné, tedy z vlastní iniciativy jako člen strany se pustit do křížku se stranou nebo z ní vystoupit. Byli určití výjimeční lidé, kteří se zachovali docela čestně, ale zase z toho nevyvodili konkrétní důsledky. Myslím v této souvislosti především na Karla Kraibicha. To byl jeden člen ústředního výboru, který byl německého původu, z německého pohraničí, za války v Moskvě. Po válce zůstal ve vrcholných funkcích komunistické strany. A ten napsal dopis, sice ne otevřený, ale velmi ostrý vedení strany, v němž silně kritizoval antisemický charakter obžaloby v procesu se Slánským. Měl poměrně velké štěstí v tom, že se mu nic konkrétního nestalo, ovšem orgány se tou věcí nezabývaly a Kraibich přežil až do 60. let. Takže jeho případ ukazuje, že bylo možné vyjadřovat i v řadách komunistické strany disent nebo kritické mínění, ale bylo to samozřejmě velice riskantní. A Kraibichovi to prošlo zřejmě, protože ho považovali spíš za jakousi výjimku, jakousi možná klauna, nějaký Němec, který si ještě takhle troufá a tak dále. Prostě se mu v zásadě nic nestalo. Ale ten dopis je velmi zajímavým svědectvím své doby. Na druhém konci škály reakcí uvnitř komunistické strany byly až tisíce hysterických peticí, rezolucí a tak dále, hlasů z místních organizací, ze závodních organizací a tak dále, které
stachanovským způsobem překračovali povinný 100% souhlas se závěry strany v případu Rudolfa Slánského a jiných a vylepšovali si svoje rezoluce k té věci skutečně antisemitskými, rasistickými výpady a voláním po rychlé popravě bez procesu a tak dále a tak dále. A místy to zacházelo skutečně až do parafrází nacistické propagandy. Ty rezoluce a petice se díky pečlivým stranickým archivářům zachovaly a v 90. letech se jimi zabýval anglický historik Kevin McDermott, který o tom napsal další studii, která je v této souvislosti velmi zajímá, protože ukazuje tu ty možnosti komunistické propagandy skutečně vybičovat hysterickou atmosféru ve straně. Co se týče reakcí nekomunistické části veřejnosti, jsme na tom hůře, protože nejsou tak dobře podchyceny jako ty stranické rezoluce. Je samozřejmé, že řada nekomunistů měla potajmu možná radost to, jak se ti komunisté mezi sebou sváří a jak si jdou po krku. A byly zde ta malá židovská část veřejnosti žila, pokud nebyla členy strany, tak žila v neustálém strachu, co se stane s těmi Židy, kteří můžou být kdykoliv označeni za agenty sionismu a tak dále. Musím říci, že jaksi výraznější reakce na celou tuto záležitost se ku podivu objevily v židovských obcích ve východním Německu než tady. Tady prostě židovské obce dělaly trošku mrtvého brouka, bych řekl, bezprostředním časovém okolí toho procesu a pokud vím, tak věstník židovských obcí, ten měsíčník židovských obcí tomu věnoval, pokud vůbec, tak jen marginální pozornost. Zatímco ve východním Německu, kde měli členové židovských obcí obavy, že k něčemu podobnému dojde taky na půdě NDR, došlo k vlně útěků na západ, protože tehdy ještě hranice mezi NDR a západním Německem nebyla, alespoň především v Berlíně, nebyla neprodyšná. Takže tam došlo také k několika sebevraždám a útěkům na západ. Co se týče dalších konkrétních reakcí na proces, byly do značné míry přehlušeny tím, že poměrně krátce po něm zemřeli jak Stalin, tak Gottwald. Ten proces skončil koncem listopadu 1952, poprava se konala začátkem prosince. A o 3-4 měsíce později byli mrtví jak Stalin, tak Gottwald. A v Sovětském svazu vypukl zprvu pro venkovní pozorovatele nezjistitelný, ale později výrazný mocenský boj. Stalinovým nástupcem se napřed stal Malenkov, ale nejvýraznějším jevem toho mocenského boje bylo odstavení dlouhodobého šéfa tajné služby Lavrentie Berii a jeho následná poprava coby britského agenta. Takže to už tehdy muselo docházet i řadě jiných komunistů, kteří do té doby věřili třeba na reálné pozadí procesu se Slánským, že něco je nepořádku ve státě dánském, tak říkajíc. A pozornost se samozřejmě soustředila na to, jaký dopad bude mít Stalinova a Gottwaldova smrt v dalším vývoji sovětského bloku. Musím říci, že Gottwald ještě před svojí smrtí a těsně po popravě obžalovaných ze Slánského procesu stačil ještě jeden projev na stranické konferenci KSČ, která se konala koncem roku 1952 a která se zabývala také poučením z procesu s Rudolfem Slánským a tam poprvé reagoval na otázku, na co konkrétně, ale bylo zřejmé, že se ho dotkly některé kritické hlasy o tom, že proces se Slánským byl antisemitský. Zda to byla nepřímá reakce třeba na ten Krajbichův dopis nebo na kritiku, která se ozvala v zahraničí,
To se dá těžko říci, ale on tam zdůraznil na té stranické konferenci, že samozřejmě komunisté nejsou antisemité a že to, čeho se dotkl v procese Slánským, byla jenom nepřátelská politika sionismu a státu Izrael vůči táboru pokroku a míru, jak se tehdy říkalo, tedy socialistickému nebo sovětskému bloku. Pád nebo smrt Stalina a Gottwalda a pád nejbližších Stalinových spolupracovníků v Sovětském svazu, postupný pád, ten proces jejich vyřazování ze stranického vedení trval až do roku 1956, kdy svou moc upevnil Nikita Chruščov, který sice sám patřil do užšího Stalinova vedení, ale nyní se profiloval jako někdo, kdo odsuzuje nezákonnosti stalinské éry a odsuzuje diktaturu jednoho muže a tak dále, tak během té doby došlo k prvnímu určitému uvolnění poměrů. V ruštině se tomu údobí říká otěpěl, tedy o oteplení mezilidských vztahů. A jedním z prvních důsledků Stalinovy smrti v té souvislosti, která nás zajímá, byla například přerušení antisemitských čistek, které probíhaly na přelomu roku 1952-1953. Tehdy v Sovětském svazu probíhala takzvaná aféra kremelských lékařů, což bylo něco jako jejich případ Rudolfa Slánského, i když to nemělo dopad na tak vysoké politické činitele, ale kdyby nebyl Stalin zemřel, Bůh ví, jak by to bylo dopadlo. Možná, že by to třeba ukončilo kariéru Lva Kaganoviče, o kterém jsem už mluvil při jiné příležitosti, posledního židovského člena předsednictva UVKSSS. Ta aféra kremelských lékařů spočívala v tom, že v době vystupňované protikosmopolitní hysterie, tedy hysterie proti především intelektuálům a umělcům židovského původu, jedna lékařka obvinila experty lékařské, většinou vysoce postavené lékaře, profesory, členy Akademie věd a tak dále, kteří byli židovského původu a byli také konzultováni v případech nemocí členů sovětského politbyra, tak ona obvinila tyto lékaře, kterým se stručně říkalo kremelští lékaři, z toho, že už dlouhá léta usilovali o život vedoucích členů sovětské komunistické strany a že v několika případech už se jim to povedlo a tak dále. Načež Stalin spustil velké vyšetřování, ti obvinění lékaři byli zatčeni a mučeni, připravoval se asi proces s nimi. Jsou také domněnky v sovětské nebo v ruské literatuře, že Stalin možná v souvislosti s tím plánoval deportaci velkého počtu židů z evropské části Ruska na Sibiř nebo případně do takzvané židovské autonomní oblasti poblíž hranic s Čínou, že se prostě připravovaly nové dalekosáhlé židovské čistky a protižidovská opatření, ale to vše, jako když utne smrtí Stalina, Beria a v tom nechtěl sám zřejmě pokračovat, on dokonce, to vedlo také možná k jeho pádu, se pokusil vyvinout určitou iniciativu, co se týče případného znovu sjednocení Německa. To byla tedy iniciativa, která byla hodně předčasná a která mu také vynesla nevoli jeho kolegů v politbyru a která přispěla k jeho pádu. Každopádně protižidovský směr už ty nové čistky neměly, naopak ty měly spíš protistalinský směr. Ti nejhorší představitelé ministerstva na státní bezpečnosti byli zavřeni, mezi nimi lidé, kteří dohlíželi na ty procesy, politické procesy v zemích sovětského bloku, také ti někteří poradci, kteří byli činní v Československu. A prostě ta atmosféra se začala měnit. V Československu ovšem pomaleji, já připomenu jako výraz toho, že Československo teprve tehdy ve 53. a 54.
dospělo k názoru, že Praha potřebuje gigantický pomník Josefa Vysarionoviče Stalina, a ten se začal konstruovat a byl odhalen 1955, jestli se nemýlím. A vůbec československému vedení se tehdy nechtělo moc pouštět se do nějakých vnitřních bojů a svalovat na někoho z těch členů existujícího předsednictva UV vinu za politické procesy. Novým silným mužem se pomalu v 50. letech stával Antonín Novotný, který byl v době procesu se Slánským vedoucím tajemníkem Pražské organizace komunistické strany. A on sám se samozřejmě aktivně účastnil projevů proti Slánskému a tak dále. Takže on na nějakém novém hodnocení těch procesů velký zájem neměl. K tomu přehodnocování ale postupně docházelo v určitých vlnách. Zprvu se aparát strany snažil svalit vinu na výstřelky a mučení a tak dále na vyšetřovatele samotné. Někteří z nich byli skutečně odsouzeni a byli potrestáni vyloučením ze strany a tak dále. Až koncem 50. a začátkem 60. let se věcí začaly zabývat interně různé komise ústředního výboru, které nakonec, jejich činnost nakonec vyústila v roce 1963 v takzvané stranické rehabilitaci obžalovaných z procesu s Rudolfem Slánským a spol. Ta rehabilitace spočívala v tom, že bylo prohlášeno, že se nedopustili zločinů, které jim byly v obžalobě kladeny za vinu, ale že se dopustili vážných politických chyb, takže nebyli plně politicky rehabilitováni, ale pokud jim tak ve většině případů dostali zpátky stranické legitimace, včetně těch in memoriam. A pro jejich rodiny, o tom jsem se zmínil už před chvílí, to znamenalo určité ulehčení, ale Novotný a jeho kolegové chtěli, aby tím tato kapitola byla zcela uzavřena, aby se už k tomu nikdo nikdy nevracel. To se v podstatě dělo i v těch liberálních 60. letech, se moc do toho nešťouralo, také s ohledem na Sovětský svaz. Až v roce 1968 se zase objevily hlasy, že vlastně to všechno, co dělala strana předtím, bylo polovičaté a že by se s tím strana měla vyrovnat jednou provždy důkladně, ale k tomu už zase nedošlo, protože jak jste viděli také v posledním titulku filmu Pražský proces, přišla invaze vojsk Varšavské smlouvy a za normalizace nebyl prostor zabývat se stinnými stránkami komunistické strany, zvláště v situaci, kdy také v Sovětském svazu v 70. letech nabyli vrchu tzv. Neostalinisté. Připomenu, že hlavním ideologem Sovětské komunistické strany byl nadále Michail Suslov, což byl pozůstatek ještě ze stalinské éry, a Brežněvovo vedení nemělo sebemenší zájem na tom, aby se nějak reevaluovalo stalinské údobí. Naopak došlo k určité, alespoň částečné rehabilitaci Stalina oproti tomu, co říkal o něm Chruščov na stranických sjezdech v roce 1956 a 62. Byly znovu uznávány hlavně kvality Stalina jako bojevůdce za druhé světové války a tak dále. Takže v této situaci nikdo neměl zájem ani v Sovětském svazu, ani v Československu na nějakém novém ohodnocení procesu s Rudolfem Slánským a spol. A to přesto, že v čele Československa tehdy stál Gustáv Husák, který sám byl obětí jednoho z inscenovaných procesů, i když to byl jeden z těch dřívějších procesů v roce 1950 proti buržoazním nacionalistům. A možná, že Husák neměl ani zájem na nějakém novém zpracování tohoto procesu, protože on sám se mohl považovat za oběť Slánského, protože kampaň proti
takzvaným buržoazním nacionalistům v řadách slovenských komunistů, byla samozřejmě kampaň, kterou vedlo ještě slánského vedení KSČ. Tak já bych to ponechal v tomto bodě, a pokud máte nějaké otázky, tak prosím, ptejte se, a nemusí to být omezeno jenom na to, co jsem říkal, možná i pokud máte otázky týkající se toho filmu jako takového a všeho, co s tím souvisí. Dobrý den, Tomáš Abelman. Já bych se vás rád zeptal na dvě věci. Za prvé, jak můžeme v kontextu procesu se Slánským vnímat vyhoštění izraelského vyslance Kubového v roce 51-52. A potom bych se rád zeptal, tady padla zmínka vlastně o dalších procesech, které následovaly a které jsou méně známé. A za sebe teda můžu říci, že o těchto procesech téměř nic nevím, tak kdybyste mohl říci něco k těm procesům dalším. Ano, já děkuji. To udělám ale velmi krátce, protože myslím, že Martin Čmok má k té materii řadu připomínek. První otázka, co se týče izraelských diplomatů tady, no tak samozřejmě to v době procesu se s Rudolfem Slánským ještě existovaly diplomatické vztahy mezi Československem a Izraelem a nebyly ani potom přerušeny. K přerušení došlo až v souvislosti s šestidenní válkou v roce 1967. Ovšem situace izraelských diplomatů tady byla velmi komplikovaná a vztahy byly napjaté, protože v tom procesu se neustále uvádělo, jak Izrael za podpory amerických imperialistů provádí tajné pikle v Československu, jak má agenty v nejvyšších sférách komunistické strany a státní správy a tak dále. Do procesu byly také jako nucení svědci uvedení pánové Oren a Ornstein. Říkám to správně, Martine, ano? Což byli izraelští levičáci, kteří se dlouho předtím pohybovali po Československu, protože chtěli přispět k dobrým vztahům mezi československým komunistickým režimem a některými krajně levicovými silami v Izraeli. Ovšem byli z nich uděláni také sionističtí agenti, takže za téhle situace docházelo k takovému napětí, že to v jednom případě, který jste citoval, vedlo až k vyhoštění izraelského, on byl, myslím, chargé d'affaires tehdy, on nebyl vyslanec, pokud se dobře pamatuji. Těch incidentů tohoto druhu bylo víc. V Tel Avivu vybuchla Puma začátkem roku 1953, Puma před sovětským velvyslanectvím, což zřejmě mělo nějakou souvislost s těmi tehdy probíhajícími aférami, jako byla aféra kremelských lékařů, a to napětí mezi Sovětským svazem a Izraelem bylo taky velmi citelné. Ale jak říkám, sovětský blok s výjimkou Rumunska přerušil diplomatické styky s Izraelem až v roce 1967, takže je obdivuhodné, že Izrael byl schopen se přes tyhle události jaksi přenést a dále udržoval diplomatické styky, a to souvisí také s těmi dalšími procesy, o kterých jste se zmínil, tak ty lze rozdělit do dvou skupin, bych řekl. Méně známé procesy jste řekl. Méně známé procesy jsou ty, které přímo nějak souvisejí s procesem s Rudolfem Slánským, ale konají se o něco později. To byl například proces s pracovníky Ministerstva zahraničních věcí, převážně také z diplomaty židovského původu. To byl ten proces, ve kterém byl odsouzen potom Eduard Goldsticker, který se o tom zmiňuje v tom filmu, který v procesu s Rudolfem Slánským byl jenom nuceným svědkem, zatímco v tom procesu s pracovníky za miny se stal jedním z obžalovaných. Pak byl proces s hospodářskými odborníky, jako byly jedna z vedoucích figur systému národního plánování, Josef Goldman a několik dalších expertů. Zase v tom byla řada Židů namočená, nebo osob židovského původu byla obžalovaná. To jsou procesy, které se táhly ještě v letech 53 a 54 a nebyly tak dobře zpracovány v literatuře jako procesu s Rudolfem Slánským, ale je možné, že ty méně známé procesy, o kterých mluvíte, jsou procesy s protižidovským směřováním koncem 50. let,
které ovšem nebyly namířeny proti stranickým a státním funkcionářům, ale proti funkcionářům nebo řadovým členům židovských obcí, kteří se snažili zlepšit materiální situaci hlavně nouzí trpících členů obce tím, že jim zprostředkovali pomoc, která různými kanály proudila do Československa v podobě valut nebo věcných darů a tak dále, hlavně ze strany Jointu, americké židovské pomocné organizace, a kteří byli tedy v důsledku toho obviněni z valutových podvodů, z rozkrádání majetku v socialistickém vlastnictví a tak dále, z takových majetkových přestupků, které ale vedly v řadě případů k citelným trestům odnětí svobody. Já myslím, že o tom má Martin taky řadu údajů. Všechno jasno. Já bych se zeptal, jestli ty protižidovské tendence byly znát i ve všedním životě, nebo pouze na té vládní úrovni do politice. No tak závisí na tom, čemu říkáte všední život. Že jo? Z těch masových médií se to linulo obrovským proudem. Že jo? V novinách, v rozhlase tehdy hlavně, ve filmovém týdeníku. Televize ještě nezačala vysílat naštěstí, jinak by tím byla určitě taky přeplněná, ale ta mesmediální masáž byla obrovská a samozřejmě to mělo vliv na lidi, zvláště tedy na lidi židovského původu, kteří se neustále báli, kdy zaklepají u nich a co se s nima stane. To je jedna věc. Nevedlo to, pokud se ptáte na to, nevedlo to k masovým čistkám osob židovského původu z veřejného života. To je údobí, který se vyznačuje mnoha paradoxy. Jo. Já bych řekl, že ty paradoxy plynou z toho, že to stranické vedení, které sice vedlo ten masivní antisemitský úder, zároveň vědělo nebo mělo špatné svědomí a vědělo, že to není slučitelné s lepšími tradicemi dělnického hnutí, řekněme. Nikde nebyly například odstraňovány obrazy Karla Marxe, který byl zakladatelem vědeckého socialismu a jemuž se ten židovský původ nedal odpárat. Ministrem spravedlnosti v tom údobí byl slovenský židovský komunista Štefan Rajs, který ovšem udržoval velice nízký profil, tak říkajíc, během té doby. A zřejmě se sám obával, že by se mu něco mohlo stát. Židovští umělci a vědci mohli dále pracovat na svých místech, pokud nebyli nějak výrazně antikomunisticky orientovaní. Připomenu Karla Ancella, který už tehdy byl prominentním dirigentem. Když se podíváte na nositele Gottwaldovy ceny, což byla nejvyšší státní ceny Klementa Gottwalda z let 52 až 54, tak tam sem tam taky někoho najdete židovského původu. Takže ten režim v tomhle tom nezašel do krajnosti, ale jak říkám, ten strach byl všudy přítomný. Jestli jste se ptal na něco takového, jo? Máme ještě možnost, nebo jak jste na tom s časem? Já můžu ještě chvilku. Já se zeptám na jednu věc, jaký byl ohlas v zahraničním tisku. Já jsem viděl, že něco Rudé právo přetiskovalo, ale byly jenom takové, jako bylo si. Tak v zahraničním tisku podle ideologické orientace. My si musíme uvědomit, že tehdy ještě světové komunistické hnutí bylo poměrně jednotné, neexistoval ten pozdější fenomén eurokomunismu, takže francouzská komunistická strana, jako jedna z nejvýznamnějších komunistických stran na západě, to tak říkají, sežrala i s navijákem. A její příklad byl jenom nejvýraznější pro všechny západní komunistické strany, tedy pro ty strany, které fungovaly ve svobodných demokratických společnostech. Na východě to bylo samozřejmě totéž, že v sovětském bloku
všichni volali k ještě, po ještě větší obezřetnosti a tak dále a tak dále. A to včetně, což byl kuriózní případ, Maďarska a Polska, kde na významných stranických funkcích byli také lidé židovského původu, zvláště v Maďarsku generální tajemník Matyáš Rákosi a jeho nejbližší spolupracovník v politběru Erné Děroje a tak dále a tak dále. Takže v tomhle tom ohledu to bylo jednotné, ale jak říkám, tohle to bylo brzo přehlušeno tím nezměrným žalem, který vyjadřovaly všechny komunistické strany na celém světě nad úmrtím velikého vůdce světového proletariátu Josefa Vysarionoviče Stalina a tak dále. Takže další události a potom už také, dejme tomu, ten mocenský boj v Sovětském svazu a tak dále, jak si přehlušili vzpomínku na ten proces. Tak pravicově orientovaný tisk v tom viděl jenom další důkaz perfidie komunismu, který neváhal opakovat jaksi to, co už svět odhalil dávno v 30. letech jako totální podvod, tedy ty inscenované procesy na tom odhalování, že pravicový tisk se v tomhle mohl odvolávat na svědectví Lva Davidoviče Trockého například, který uspořádal v Mexiku a ve Spojených státech takový protitribunál už koncem 30. let, v němž odhalil veškeré ty lži, na nichž byly založeny ty inscenované procesy v Moskvě. Takže jak si západní tisk v tom viděl jenom pokračování té, rozšiřování té, toho nejzločinnějšího aspektu stalinismu na země východní Evropy, ale zároveň už tehdy komentoval v tom smyslu, že ti, kteří tedy v Praze stáli na, nebo seděli na lavici obžalovaných, patřili až donedávna k vedoucím představitelům toho režimu. Takže se tam často objevoval ten motiv toho, že revoluce požírá vlastní děti. Děkuji. Děkujeme.